Dobrý den, vy co akčně plánujete v území? Mám na mysli hlavně vás, kteří uvádíte v život projekty MAP, a obzvlášť vás, kteří jste třeba nedávno začali. Jmenuji se Radka Štruncová a propojuji myšlenky, lidi a instituce. Bytostně ráda, protože spolupráce a sdílení přináší rychleji a lépe, co chceme, aby bylo. Každý obor má svůj specifický jazyk. A tak i ve vzdělávání nás obklopuje mnoho pojmů, názvů, zkratek, kterými se někdy musíme sami prokousávat. Znáte to. Je toho opravdu hodně. Začíná to u MŠMT, NPI, EU, ESIF, OPVVV, OPJAK, MAP, TAP, APU, MAS, MČ, DSO, SORP, AP, ORP, RSK, PS, DZ, IDZ, RT, ŠAP, PAP. Uf, a to není ani náhodou všechno. Vynecháme zatím krajskou a národní úroveň. A podíváme se na to, v čem žijeme na úrovni území. Soustředme se teď na akční plánování ve vzdělávání. V území správních obvodů obcí s rozšířenou působností jsou mimo jiné již od roku 2016 realizovány projekty místních akčních plánů rozvoje vzdělávání. Někde těmto projektům dávají život obce, jinde místní akční skupiny, či dobrovolné svazky obcí, ale také třeba městské části Prahy. A pro koho to všechno dělají? Pro děti, žáky, rodiče, učitele, ředitele a další pracovníky mateřských škol, základních škol i základních uměleckých škol. Školy, zřizovatelé a další instituce v území společně plánují, spolupracují a sdílí aktivity. ORPček je v naší krásné zemi celkem 205. A ve většině ORP je a bude realizován projekt MAP. Kolem 200 projektů MAP, které vychází z potřeb v území, se v součinnosti s kraji, s podporou MŠMT a operačních programů EU podílí na rozvoji vzdělávání, a to téměř v 10 000 škol. Připadá mi to úžasné. Je v tom síla. Nemyslíte? Vše dohromady dává smysl. Navazuje na sebe, zapadá. Je sítí vztahů vzájemně propojeno. A chcete-li se dozvědět o používaných zkratkách napříč jednotlivými úrovněmi ještě více, otevřete si náš praktický slovníček pojmů. Ať vám průvodce usnadňuje cestu.